Co? No. This will be very good video. Video picture. You are going from Church Garden? Yeah. Is that good? No. Why? That's why I come home. Because just going, I have to go home. Já mu říkám. Potichu, no? Jakub. Dobrou. Bro. Jakube, běž domů, máš doma tajnou návštěvu. Jakube. Jakube. Dobré, je tam malá holčička. Jakube. Já jsem právě na. A už to dají řeč. Zendo. Dá řeč, ty Mají nikel. proč, vole, mě bedro jak svíně, vole. Myslím, že to je ničí, vole. Po 22. hodině bude klid, jo? Já nevím. Po 22. hodině bude klid, jo? Nevím, kde byl. Kubo. Takže... Petr, to byl Adam Pifer. Adam? Tam byl Adam? Jakoby. Tam byl Adam, jo? Ježiště, to je krásný. Já bych normálně podával za těžký bášky. To je ale krásný tělo. Je nádherný. Ty prdíš, vole. Kurva, vole. Ty, prosím tě. Zdenku, když jsi lehnul, jo? Jsi úplně, jo? To je můj baťoch. To byl tvůj, vole, sice. Ale já ti už ukážu můj. Ten teprve uvidíš. Ty, Dobré. to se bojím. To je To on. zebrali. Ebo, co hledáš? Neřvi. To mají děti. To nervě. Díky. A to jsou rány, pane, na to, jo. Zavolej policajty, jo. Můžu to chytit. Můžu to chytit. Do Moravy ukážu naše brejle, jo. Naše brejle. Hej, Domare. Zkus si ty brejle. Tak jo. Mase. Dobré. Buah. Počkej, možná jde už udělat turban. No počkej, to není turban, tak si ho uděláš aspoň pořádně, ne? Můžeš. Allah! Allah! Ale neřvi, jsou tady milí děti, jo. Jak si řekne, co svatá válka? Počkej. Svatá válka. Jako, myslíš jako? Svatá válka. Svatá válka. No, svatá válka, no. No tak, Jako, to je známý hodně. já vím, no.